Iniciativa Jsme fair svou činností chce nastartovat veřejnou debatu na téma rovných práv gejů a leseb. Na jejíž konci by mělo být uzákonění manželství pro všechny bez rozdílů. Zákon o manželství gej a lesbických párů je nyní v Poslanecké sněmovně. Aby se o zákonu nepřestalo mluvit, vyzvala iniciativa k podpoře primátory a starosty. Oni sice o zákonech nehlasují, ale jsou to ti lidé, kteří jaksi žijí blízko lidem v tom městě a vidí tu rovnoprávnost a férovost v tom běžném životě a vidí, že to nikomu neubližuje a je potřeba, aby jsme duhovým rodinám a gay a lesbickým párům už brzo pomohli žít životy důstojně a s právní jistotou. Já myslím, že to je velice důležitý symbolický krok k tomu, abychom řekli, že vlastně nám jde skutečně o tu rovnoprávnost, že ti lidé všichni jsou si rovni nejenom ve svých povinnostech, ale i ve svých právech. Ten institut manželství se vyvíjel, v historii bylo nutné mít pro vstoupení do manželství souhlas vrchnosti, poté ten svazek nebyl úplně svazek dvou rovnoprávných lidí a tohle mi přijde jako zcela logický krok na vývoji této instituce. Zdeněk Hřib se jako první primátor nebo starosta připojil k podpoře manželství stejnopohlavních párů a podepsal toto prohlášení. Pokud se dva dospělí lidé milují, měli by mít možnost vstoupit spolu do manželství. To platí i pro dva muže nebo dvě ženy. My, starostové a primátoři českých měst a obcí, společně podporujeme možnost všech milujících párů vstupovat do manželství. Věříme, že milující a stabilní páry a jejich rodiny tvoří důležitou součást naší společnosti a přispívají k tomu, aby se lidem v našich městech a obcích dobře žilo. Je naší příjemnou povinností oddávat snoubence a přejeme si, abychom už nemuseli naše občany rozdělovat do dvou kategorií podle toho, koho milují. Pražský primátor vyzval i další starosty a primátory, aby podepsali prohlášení a podpořili tak manželství gay a lesbických párů. Lukáš Kubát, Televize Praha.